Já vlastně těch 20 let, který tady zmínil Robert, se držím takový klasifikace těch základních potřeb, kterou vymyslel a tady na obrázku vidíte Albert Peso, který je jedním z mých učitelů psychoterapie. Jezdíval kdysi do Prahy, bohužel už zesnul, ale s velkou láskou na něj vzpomínám. Takže i v té přednášce se vlastně budeme držet tohle toho rozdělení a budeme se teda bavit o potřebě místa, potřebě ochrany a bezpečí, potřebě péče a výživy, potřebě limitů a teď mi tam asi vypadlo to poslední, ale ono to vyplyne za chvíli, jak to tam nemám napsané. Tak, potřeba místa, jo, dobrý. Když se narodíme jako malí děti, miminka, tak vlastně máme takový v sobě nastavení a dalo by se to přirovnat k jakýmu si očekávání, jo, že ten svět nás přivítá a že se pro nás stane jako dobrým, a bezpečným místem. Takovým určitým symbolem pro mě toho té potřeby místa je vlastně to první místo, když teda pominu dělovou maminky, kde to je taky vlastně už místo, kde ten budoucí miminko, že nějaký plot existuje, tak potom narození je vlastně takovým tím prvním místem ta rodičovská náruč. A tady právě už se začne odvíjet příběh, protože vlastně celý to povídání bude teď o tom, jak to vypadá, když ty naše základní potřeby v tom dětství jsou naplňovaný, jak to vypadá, když nejsou naplňovaný a jak se můžeme později naučit teda soucítit ze sebou a starat se i o ty potřeby, které třeba naplňovaný nebyly. Takže když to funguje dobře, tak je tam fyzický kontakt s maminkou, lásky plnej, vřelej a tak dále. Samozřejmě, že tady můžu naznačit, já se budu pohybovat mezi těmi dvěma extrémy naplňování a nenaplňování potřeby. Takže třeba moje generace, kdo ještě tady jste v pár, v pár jedinců, tady z takové té mojí generace, tak my jsme, když jsme se narodili, tak nás odnesli od maminky pryč a dali nás na nějaký, do nějaké místnosti, kde bylo deset miminek, aby si ta maminka mohla odpočinout. Jo. Což možná bylo fajn pro tu maminku, že si chvíli vydechla ale pro to děťátko to bez pochyby úplně fajn nebylo. Jo. Takže ty první desítky minut po narození, vlastně pravděpodobně jsem byl někde jako mezi dalšíma žvoucíma miminkama a takový ten úplně první dojem z toho světa, který jsem asi měl, možná nebyl nic moc, jo. protože jsem cítil, že bych potřeboval být někde u maminky v náručí, tak jak se to teda díky bohu dneska už dělá většinou v těch porodnicích, ale byl jsem někde jinde. Takže to jenom naznačuju, že jsou tam tyhle Cimrmani by to nazvali prazážitky. A k tomu místu potom samozřejmě, když to děťátko že roste, no tak patří i nějaký vhodný prostředí, jako je třeba nějaký dětský pokojíček, který by měl být způsobený tomu malému dítěti, takže tam má nějaký hračky a tak dále. To bychom si tady mohli povídat poměrně dlouho, co vlastně všechno tvoří to místo příhodný. A později taky, vlastně kromě té doslovné fyzické podoby toho místa, jestli mám svoji postýlku a svoji skříňku a já nevím, co všechno, svoji flaštičku nebo něco, tak vlastně k tomu patří potom i to místo v sociálním slova smyslu, to místo uprostřed té rodiny. Jo. Já mám rád a pamatuju si to z dětství, třeba společné stolování, rád na to vzpomínám, když jsme jako. Rodina, jo, třeba zvláště u babičky se to tak jako drželo, takže tam, když jsme byli rodina pohromadě, tak jsme se vždycky scházeli několikrát dne u společného stolu a to, ať už to byla snídaně, v oběd nebo večeře, tak to bylo, to bylo dvouhodinová záležitost, že jsme jako seděli spolu, povídali si a u toho jsme tak jako jedli. A člověk tam měl pocit, že je součástí té rodiny, jo, že vlastně to je ten prvotní dojem, jestli ta potřeba místa je naplňovaná, tak já cítím, že jsem respektován, že se na mě čeká, než přijdu k tomu stolu, že se ví, že tam nejsem, když jsem nemocný a tak dále. Takže je tam tady ta potřeba místa sice na která přináší pocit nějaký sounáležitosti. Tady pro srovnání můžeme si představit obrázek, to, co já setkávám třeba ve své terapeutické praxi, s vyprávěním lidí, kteří se narodili rodičům, kteří třeba nebyli plánovaný, narodili se tak jako, že prostě se to stalo, že maminka otěhotněla a teď ty rodiče třeba studovali ještě vejšku a ne, vůbec nebyli připravení vlastně na narození toho miminka. potom vidíte na tom obrázku, že i to prostředí není moc jako vhodný a navíc ty rodiče nemají vlastně ani kapacitu se tomu děťátku věnovat. No a tam je zase jako první nějaká zkušenost, že to dítě, když to zjednodušíme, si může vlastně říct, no tak svět teda není jako nic moc místo, jo? jako že se tady necejtím, cítím se tady jako navíc, jako na obtíž, jako nějaký pátý kolo úvozu. A to, co je zajímavé, že tyhle ty prazážitky mají tendenci se někde v nás uložit, takže třeba takovýhle batole, který tady vidíme si potom, Nese do života v takovou predispozici se znovu a znovu cítit podobně, jako vlastně takový outsider, jako, jako mimo, jako člověk, který nemůže pořád jako zapadnout a nemůže se usadit. A to je vlastně jeden z důvodů, proč se tady o těch potřebách bavíme. Mimochodem, to je právě zajímavé, že když někdo nemá rodiče, který by mu vytvářeli to místo třeba i fyzicky jako nějakou hezký, hezký pokojíček a takové věci, tak potom si vlastně nenaučí se o tu potřebu starat a dokonce ani v tom fyzickém slova smyslu si vlastně neumí vytvořit příjemný pro sebe prostředí, když je dospělý. Jo? Víte, že znáte lidi, kteří bydlí tři roky už v novém bytě a ještě nevybalili věci z krabic a žijou tam jak někde ve skladišti a zase znáte lidi, kteří i někde v malý garzonce si vytvoří jako útulný prostředí, který je domácký a kde se cítíte dobře, i když je to třeba skromný prostor. Takže to s tím trochu souvisí. No a samozřejmě s tím taky souvisí právě ta schopnost se začlenit, protože, jak jsem už naznačil, člověk, který se necítil součástí v té rodině, tak potom má tendenci jako znovu a znovu se vlastně dostávat do té stejné pozice, že neví, jak se má začlenit, jak se stát součástí nějaké komunity nebo skupiny nebo jakýhokoliv uskupení lízí. Proč se tady o tom bavíme, že vlastně Uh, rozvíjet soucit se sebou. Jo, co to je vlastně soucit? Že soucit znamená, uh, vlastně se stává z takových dvou hlavních komponent. Jedna je cítění a ta druhá je vlastně nějaký záměr jako pomoc. Když se maminka vcítí do malého batolete, tak vlastně ale, co to znamená, že se do něj vcítí? No tak cítí ten stejný pocit, jako to no, miminko, ale taky porozumí tomu, co teda vlastně to miminko potřebuje. Když se do něj cítí, tak pochopíš. že aha, tobě je zima, tak já tě přikryju dekou, nebo aha, ty máš hlad, no tak počkej, já tě nakrmím, nebo, nebo přebalím a tak dále. Takže v cítění nebo soucit vlastně zahrnuje porozumění těm potřebám. A my často jako dospělí, nebo já, když se setkávám s klientama, s lidma dospělejma, tak vlastně spousta lidí svoje pocity vůbec nevnímá, a nebo když už je teda vnímá, tak je rozpoznává jenom velice vágně, v tom smyslu, jakoby je mi blbě, nebo jsem v pohodě, ale ve skutečnosti soucit se sebou znamená rozpoznat, aha, teď se cítím sám, takže potřebuju blízkost, nebo teď se bojím, takže potřebuju ochranu. Jo? a vidím, že čas letí jako obvykle trochu rychlejší, než jsem doufal, takže to budu muset popohnat. Čili u každé té potřeby se můžeme udělat takovou vnitřní inventuru a můžete se vždycky jako sami zamyslet za prvý, jak jste to měli, když jste byli malí, měli jste tu zkušenost, že jste se cítili, že jste na dobrém místě, ať už fyzicky nebo i jako v tom společenském smyslu. A ať už ano nebo ne, tak každopádně je tady ta výzva, aha, Vždyť já už nejsem ale já se teď můžu naučit se o to starat už sám, tak jak tady Marek popisoval toho vnitřního kamaráda nebo vnitřní maminku nebo vnitřního tatínka, tak já můžu říct, aha, tak počkej Honzíku, já ti to zařídím, abys to tady měl hezký, jo, udělám ti tady hezký byteček, no a mezi lidi tě taky půjdu představit, jo, aby se tady necítil vyčleněný. Takže se dostaneme do té role rodičovské. Ale to si musíme samozřejmě nejdřív uvědomit, že vlastně jsme deprivovaní a že teda se necítíme dobře na tom místě, kde jsme. Pojďme teda dále, Já budu muset malinko popohnat, takže potřeba péče a výživy, tak to vezmeme trošku letem, světem. Zase ty prvotní zážitky péče a výživy, to by se dalo mluvit třeba o kojení dětí, to psychologové o tom píšou toho knih, jak velký význam tohle má, jestli dítě je krmený třeba z láhve, tak jak se to zase za mý generace profagovalo, že sunar je v podstatě lepší než mateřský mlíko a tak dále, tak díky bohu tahle doba už je pryč, protože samozřejmě tam nejde jenom o ty látky, který to dítě do sebe dostává, ale taky o ten kontakt s tou maminkou velice jako intimní, který je taky vlastně součástí té péče. Já budu trošku teďka zrychlím, takže vždycky ta péče má, nebo ta péče výživa. Můžeme mluvit o stravování, o nějakých návycích, jestli to dítě všechno má, ale výživa má taky ten význam, to, co sytí naší duši, to znamená nějaký zážitky, nejlépe společný s rodičema, že když jsme malí, tak vlastně potřebujeme zažívat spoustu jako zajímavých věcí a takových jako radostných, takže v tom jsou zase velký rozdíly. Tady vidíme dítě, který s rodičem jede na kole a má dobrodružný výlet, no ale na druhé straně pro kontrast taky existují děti, na který prostě rodiče nemají čas, že dají jim do ruky ten tablet, jak to znáte v dnešní době a vlastně ta výživa tady teda něco jedí aspoň, Eh, mohlo by tam být hamburgery místo toho, aby jsme to ještě zvýraznili. A eh, ta, kromě té výživy teda, eh, jako fyzické potravy, eh, tak jde i o to, že to dítě nezažívá eh, ty eh, společné zážitky a ne, ne, nenaučí se, že vlastně ta duše taky něco potřebuje jako nějakou potravu. Potom v dospělosti takový člověk buď má teda problém s doslova, doslova s výživou a péčí, že se neumí vlastně o sebe starat. Ani ho nenapadne, že by mohl jít goliči, nebo, nebo nedej bože do sauny, nebo na masáž, nebo si zaběhat. Já o tom mluvím o té fyzické péči, ale taky ho nenapadne, že vlastně by si mohl jít podívat na nějaký, kde by byl nějaký zážitek, že by mohl někoho pozvat do kina a společně by si mohli užít třeba nějaký film, že by se mohl starat o to, že přijde na mindfulness konferenci, protože i tady dostává vaše duše jakousi potravu a výživu v podobě nových informací, které pro někoho můžou být jako vyživující. A takový člověk tam má jakousi slepou skorenu. Takže ta hlavní myšlenka, co se tady tím povídáním snažím vám sdělit, že je dobrý to reflektovat a zase si můžete říct, jednat. Jak jsem to měl v dětství? Byl jsem dobře živený, ať už teda ve smyslu, že jestli jsem netrpěl hlady nebo nebyl naopak nějaký překrmený nebo něco. A na druhé straně měl jsem i tu výživu v nějakém tom smyslu zážitků a tak dále. A co proto můžu udělat teď, když budu na sebe hodnej jako vnitřní rodič? No, tak si můžu dopřát, že si zajedu na konferenci nebo si zajedu na dovolenou třeba, protože tam mě, nebo se setkám s nějakou zajímavou osobností, protože to mě oblaží jakoby na duši. Tak já budu se fakt popohnat těžce. Takže další, podpo, další potřeba, potřeba podpory tady ty začátky jsou vždycky fyzický, že ta potřeba je vlastně naplňovaná tím, že někdo nás drží, nosí v náručí nebo nás vyzvedne třeba nebo pomůže nám vylíst na strom, když jsme kluci, nebo, se skočit ze stromu. Takže to má tu fyzickou podobu. Ale pak to má tu podobu podpory, že rodiče by nás vlastně měli podpořit v tom, co nás zajímá. Tady jsem záměrně dal tenhle ten příklad, kde si můžeme představit, že malý chlapeček zjistí, že má rád balet, což je u chlapečka třeba neúplně typický, ale podpora znamená, že rodič řekne, aha, výborně, tak ty chceš dělat balet, no tak super, tak budeme se podívat na nějakou baletní lekci a když se ti to opravdu bude líbit, tak tě přihlásíme na baletní kroužek. Jo, jako protipol, Tady si můžeme představit tatínka, který vždycky chtěl mít kluka. Jo? Znáte takové ty případy a teď holčičku nutí chodit na, na fotbal, i když holčičce se to zjevně nelíbí a trpí. A on si myslí, že jí podporuje v tom fotbalu. Ale to není to, že by se staral o potřeby holčičky. On tím se snaží naplnit nějakou svoji potřebu. Kdyby se staral o potřeby holčičky a podporoval ji, tak by možná zjistil, že holčička chce chodit na flétničku nebo já nevím, co třeba na keramický kroužek, no a tak by ji měl vlastně podpořit na té keramice. Takže zase potom je tam ta logika, že když jsme nebyli dostatečně podporovaní jako malí děti, tak máme vlastně v této oblasti slepou sklonu a máme problém si zařídit pro sebe podporu. Takže třeba v tom pracovním kontextu se může stát, že nestíháme a přitom kolegové se tam zjevně baví, nemají co na práci, Jo, tady na tom obrázku teda, a my vlastně neumíme delegovat, protože nejsme zvyklí říct, hele, potřebuju pomoc, potřebuji, aby mě podpořil tím, že tady uděláš tenhle ten úkol. Jo? Takže to je jenom jeden z, z mnoha příkladů. Naopak člověk, který teda měl tu podporu od rodičů, tak vlastně má na tohle ten talent, že se umí obklopit lidma tak, že na to, jo, na to není sám. Když chceme rozvíjet soudce ze se sebou, zase znamená to si říct, aha, tak zažíval jsem podporu, měl jsem jí dostatek nebo jsem jí neměl dostatek a co můžu udělat, abych sám sebe podpořil v tuhle chvíli, jak se můžu postarat o tuhle potřebu. Takže musím frčet dál, potřeba ochrany. Jo, tak ochrana bezpečí. Já mám často zkušenost, že rodiče říkají dětem, kteří se něčeho bojejí, neboj a tak. A to je vlastně to nejhorší, co můžete takovým dítěti říct. Že? Takže tady záměrně na tom obrázku vidíme, že holčička se zřejmě bojí toho pejska, který ani nevypadá pro dospělého nějak jako nebezpečně. No ale o to nejde, že my se ho jako dospělí nebojíme. Holčička se ho třeba polekala a v takovou chvíli teda potřebuje, aby ten rodič dal najevo, že ji ochrání a že ten pejsek ji nic neudělá, protože tatínek s maminkou to nedovolej. Takže takhle vlastně může vypadat ochrana. Samozřejmě, že zase na té škále ty zkušenosti můžou být různý, protože někteří rodiče příliš brzo dětem říkají, no tak nesmíš se bát, musíš jako čelit tomu strachu. A některé rodiče jsou dokonce zdrojem toho pocitu ohrožení, protože když se samozřejmě doma hádej a podobně, no tak nejenom, že holčičku neochrání, ale ona se vlastně bojí, co, aby tatínek něco nevím, neudělal mamince nebo něco takového. Takže Tyhle zkušenosti zase se nějakým způsobem v nás ukládají a ta logika je taková, že když někdo se necítil v bezpečí, když byl dítě, tak potom má zase jako slepou skonu a například se dostává do situací, které jsou zjevně nebezpečné a vůbec si neuvědomuje, že by se vlastně mělo zabezpečovat a chránit. Jo? Takže se mu pak děje, že na to doplácí, že vlastně neumí dbát na svoje bezpečí jako by preventivně. A nebo zase naopak, oni jsou tam vždycky jako dva extrémy, nebo zase naopak se bojí až přehnaně a chrání se až přehnaně i tam, kde to ani není potřeba. Jo? Tady jsem ten obrázek tam má ochranné pomůcky, aby náhodou kočička mu něco neprovedla, tak tady to se bojí zase až moc. Jo. Takže zase potřeba bezpečí ochrany znamená chránit se tak akorát, že jo, přiměřeně, jo, že když budu na kolečkový brusle, no, tak si vezmu přilbu, ale zase se nemusím bát tak, že bych na ty brusle nikdy nevlezl. Takže zase pojďme si jenom položit tu otázku, jo, jak jsem to vlastně měl, když jsem byl malý, cítil jsem se v bezpečí, chránili mě rodiče, když jsem potřeboval ochránit. No a ať už tak nebo tak, co teď dělám pro svoje ochranu? Teď jsem to vlastně já, kdo může říct, počkej, já tě ochráním, já tě zabezpečím, sjednám si spojištění z s ČSLB třeba. Já tam školívám, tak jsem si na ně spomněl. Tak, Potřeba limitu, A tak to je jedna z těch nejzajímavějších potřeb. Zrovna tenhle týden jsem měl docela aktuální zážitek tady s touhle potřebou. Je potřeba, se kterou vnímám, že současní rodiče mají zvláštní problém. Jo? Jsme řešili v týdno nějaký software, který by jako psychologové a i taková skupina, jsme řešili software, který by omezil dětem jejich fungování na tabletu nějakým rozumným způsobem a tak dále. A jsme byli čtyři psychologové, kteří jsme se tak nějak shodli, co, jak by to dítě mělo být nasměrovaný na tom tabletu, ale ty ajťáci, naši kolegové, se začali bouřit, no když to dítě flákne s tím tabletem a bude řvát, že to takhle nechce. A bylo vidět, že oni mají jako rodičovský problém, že neumějí tomu dítěti dát, já tomu říkám, lásky plný limity. Jo? Takže to je velký téma. Moje generace jsme měli až přehnaný restrikce nesmyslný, že ty autority jako vlastně zneužívaly tu moc, no ale ta současná generace jde do opačného extrému a myslím si, že to, že kolegové mluví o epidemii narcismu, je toho důsledkem, že když dítě nemá jako zdravý hranice, tak se potom může rozvíjet narcisticky. Já myslím, že z toho obrázku se pochopili, že dítě, který se dožaduje našeho bombónu, když má jíst něco zdravého, tak vlastně chce bombóny, ale potřebuje, aby mu rodič řekl, ne, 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 počkej, počkej, nejdřív si hezky nějak něco zdravého, pak možná, až se půjdeme na procházku, tak pak dostaneš jeden bonbon. Uh, Limity jsou taky téma, který souvisí s odpovědností. Já si teď jenom vzpomenu, z tohohle týdne jsem řešil třeba situaci z dětství, vzpomínka z dětství, že tatínek dal tříletý holčičce klíče, když šli na chatu, když odemykali, tak jí dal klíče do ruky, vykládal z auta nějaký stašky nebo něco, podrž to, holčička tříletá to položila někde na stůl, dveře se zaboutly a nemohli najednou dovnitř a ty klíče byly vevnitř. A tatínek seřval tu tříletou holčičku, jako teď jsem ti dal ty klíče, měla si se o to postarat. A to je situace, kdy vlastně přehazuje na tříletý dítě naprosto nepřiměřenou zodpovědnost, protože jo, kdyby jí bylo 16 a tu instrukcí dal do, dost jasnou, jako hele, hlídej ty klíče, ať tak to by bylo něco jiného, ale u třítletého dítě je to přehnání. Takže tady vidíme tatínka, který vlastně pomáhá tomu dítěti rozpoznávat hranice toho, za co je a za co není zodpovědný, že když to dítě začne si to vztahovat na sebe, je, já jsem je tam nechal, tak ten rodič by měl říct, no počkej, to jsem měl já pohlídat, já jsem ale trouba, to se tam mě mělo být jasný, to není tvoje chyba. Naopak já se tobě omlouvám, že teď nemůžeš dobnit do chaloupky a budeme to muset vyřešit, tak já tě pozvu na zmrzlinu. Takže takhle v rychlosti hranice. Jo, tady vidíme zase, přijde mi to takový jako obrázek dnešní doby, kde teda dítě zuří a rodiče se vlastně bojí mu dát ty hranice a bojí se mu nevyhovět, no a tím rozmazlováním a nedostatkem vlastně přiměřených limitů vlastně vychovávají budoucího narcíska. Když ten člověk, když nemá dobrý, lásky, plný limity v dětství, no tak pak má s, problém s hranicema v mnoha oblastech, například neumí rozpoznat hranice toho, co zvládne a co ne, a buď na sebe nakládá až příliš, protože nerozezná jako to, co unese, anebo zase naopak se drží příliš zkrátka, to by bylo na další povídání. A člověk, který nemá limity, může mít taky problém v oblasti emocí. Většinou se setkávám s tím, že vlastně si ty limity začne sám sobě dávat až přehnaně silný takže například se bojí projevit hněv a bojí se říct, jako já se ale zlobím, tohle se mi nelíbí, protože má takovou jako skrytou představu, že kdyby vypustil tu emoci jako ven, že by to asi způsobilo strašnou apokalypsu a že ten svět by to jako neunes, jo, tak to v sobě drží. Takže takhle nějak to může vypadat. No, člověk, který tady ještě jeden obrázek, který umí vlastně dobře rozpoznat svoje hranice, tak například umí vyvážit life-work balance, protože ví, že může v pět hodin odejít z práce a nechat to tam a věnovat se soukromému životu a nemusí z toho mít výčitky. Takže to je ta dobrá varianta. Zase můžeme se zamyslet, jo, jak to bylo, měli jsme přiměřený hranice, tak akorát lásky plný, pružný, nebo byl tam nějaký deficit a jak se můžu postarat o to, abys teda udržel ty věci ve správné míře a rozpoznal, co je pro mě tak akorát. Ještě pár slov obecnějších, já to vemu teda stručně, trošku jsem ve skluzu. Já většinou mluvím o tom, že soucit se sebou je určitý postoj, postoj, ke který zaujímáme k sobě a k našim pocitům a našim emocím. A problém je v tom, že když nerozumíme tomu, nevíme, nevšímáme si toho, co cítíme, tak vlastně automatika toho mozku je nastavená velmi primitivně. Když nerozumíme svým emocím a nebo je nevnímáme, tak ten mozek má dva velice primitivní chvaty všechny nepříjemné pocity, které se objeví, se snaží vlastně potlačit nějakým způsobem a naopak ty příjemný má tendenci na nich ulpívat. Tyhle dvě tendence, velice primitivní, velice přirozený a automatický, vlastně stojí ve skutečnosti za 90% veškerého našeho trápení a strádání a stresu. A, a tady to je zase rozbitý obrázek, škoda. Tak já vám to zkusím popsat, že vlastně, když se učíme si všímat pocitů, tak se dostáváme k tomu, že začneme taky chápat, to na tom obrázku bylo vidět, ale v Apple to vidět není. Takže tam se dostáváme k tomu, že aha, každý pocit vlastně nám signalizuje nějakou potřebu. A když začneme tohleto chápat, tak potom nemusíme pocity potlačovat, jako kdyby to bylo něco negativního, ale můžeme se na ně dívat tak, jako kdyby to byl nějaký display, který jo, jako v autě vám svítí kontrolka, že dochází voli. No super, že to auto je tak chytrý, že si řekne a já vím, že musím jako dolejt volej nebo benzín a tak dále. Takže tím se mění potom náš postoj k sobě samým a k našemu prožívání, k našim pocitům, k našim emocím. Takže tímhle způsobem jsem chtěl nastínit, že vlastně rozvíjet soucit se sebou znamená vlastně rozvíjet tu schopnost rozumět tomu, co se v našich pocitech skrývá za potřeby a vlastně vzít taky do rukou tu dospělou odpovědnost, že my se o, o ty potřeby vlastně bychom měli starat a je to na nás, když jsme dospělí, jak nemůžeme čekat, že přijde ta maminka, ale můžeme požádat tu vnitřní maminku, aby se o to postrala. Pokud vás tyhle témata zaujaly, tak samozřejmě už tady byly zmíněny dvě knížky, které jsou tady v prodeji. Já tady budu jenom dopoledne, rád vám je podepíšu, pokud mě odchytnete, tak to udělejte jako ještě teďka. Když chcete něco zadará, nechcete utrácet za knížky, tak se podívejte na YouTube kanál, kde zadarmo najdete různý videa z téhle oblasti. Doporučuju. A to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji za pozornost.